špice, je po strach ulice, když ráno v čelence, po městě kráží, zelený slepice, je po strach ulice. Ahoj, chtěl bych vás přivítat u nové série videí jménem T-Builder. Já jsem Kedar Caja. Doufám, že se vám tyto videa budou líbit a hned na začátek bych chtěl vyřešit pár organizačních záležitostí a to, že o dalších dílech si rozhodujete sami. Takže na konci dám nějakou otázečku, kterou kdo první zodpoví, tak vyhrává, že si bude moct říct, co bude v dalším díle. A to by bylo asi vše. A jdeme do hry. Tak hned počkáme, až se nám načte svět. A v prvním díle bych vám chtěl ukázat svůj svět. Hraju ho teda pár dní. Ale myslím si, že už je tam pár staveb, který by stály za to vám ukázat. Takže to. Tak jsme v knihovně. A jdeme. Takže jako první bych vám chtěl ukázat svoje nádvoří. A je to, tady ta voda je tady z důvodu, aby jsme tady nespamovali mopové. A kdo neví, co jsou mopové, tak jsou to skeletoni, creeperové a tak dále, prostě příšery. No, jak vidíte, tak tady mám nějakou lávu. To je pas na ty mopy. Sám bych ji teda nepostavil, takže tímto bych chtěl poděkovat Bořkovi, podle kterého jsem tuto past sestrojil. Nádherně, vřele vám doporučuji. Je to docela užitečný, pavouk nebo creeper vletí sem a je po něm. A surky, které z něj vypadnou, si se sbírám v domečku. To samý tato, taky past. Je teda méně účinná, není na pavouky, ale jinak dobrá. Je dobrý. Tak. Tak, tady vidíte můj chrám. Trošku mu ohořela špička. Ale jinak. Dobrý, tady to přeletíme. Promiňte, že používám letec. No, letadlo, nemůžu ani říct. Prostě mod na lítání. Single play command. Protože bychom toho moc nestihli, kdybych chodil. Tady vám ukážu crafting house, kraftovací domeček, v kterým se bude odehrávat další díly, pokud teda budete chtít něco pomoct vyrobit a takhle. A tady bych vám to ukázal vyrobený. Tady máme vodopád a asi si říkáte, co je tady to. Tak to je lávopád, je to Mont Lavix, nejvyšší lávová hora, co tady zatím mám. A i když se to vůbec nezdá, mě má tak nějak kolem 80 kostiček do vzduchu. Asi si říkáte, že je to blbost, ale je to doopravdy tak. Já jsem tomu taky nemohl uvěřit, že je to takhle mrňavý, ale je to doopravdy nějak tak kolem 80 kostiček. Není to úplně přesný, to úplně přesno nepočítá, ale nějak tak kolem. Nějak tak, ano. Neříkám to úplně napodrobno, tady vidíte moji železniční stanici, kterou vám možná v dalším díle i bych mohl ukázat, kdyby byl dotaz na železnici. Tak. A jak říkám, tak tady tu bránu si pořádně zapamatujte, ještě se něco v tomto díle jí bude týkat. Jestli fakt zapamatujte, tady máme vstup, aby kdyby sem šel nějaký blbec, tak aby spát. Ale je tam takový, no, asi by žádnej, no nikdo by asi tam nespadl, no ale jen tak. No, ale creeper by tam třeba spadl, to určitě. Tak, tady vám ukážu široký pohled na můj zámek. Tady vidíte, vlastně, to je hlavní budova, tady je ještě takový dolní patro, tady jsou věžičky. No a tady je to takový průlet, no. Tam vidíte i pyramidu, ta teda vůbec není hotová, tu vám ani teď ukazovat nebudu, protože vůbec není to. Když tak tady se můžete obrátit, tady když vidíte tyhle ty obvody, tak s těma obvodama určitě poradím.
A tady z té pasti smrti taky. Ale jinak jako moc s redstonem a to si nerozumím, takže jako bych, když tak bych se obraťte na House nebo Bořka, ty jsou s tímhle tím, v tomhle tom oboru prostě machři. Mě když tak přes jiný věci, když tak i možná poradím na někoho jiného, kdyby se to mě netýkalo nějak. Nebo kdyby někdo měl nějaký video k tomuhle, tak bych vám i řekl. No. No, tadyhle máme začátek, aby jsme našli od konce. Tak, tady. A začneme tady. Je tady takové, jakoby. Správně by to měl být nějaký jakoby portálová. Prostě portálová, jo. Jak bych to řekl. No, místnost asi ne, taková. Prostě. Dřív to mělo být jakoby římský popraviště, pak jsem tam přidal prostě tohleto, aby to nevypadalo tak chudě. A možná to i dám pryč, nevím, uvidíme. Ale mně se to zatím takhle líbí. Pak je tady. Vodo, tresk. Vodo, tresk, no nějak. Tak trošičku, no. Fontánka i někdy. Tady mám střelnici. Můžu ji předvíst. Máme čas. Tak i předvedu. Takhle bych mohl pěkně nějakýho toho mopíka sestřílet. Vidíte, že kdyby tam měl mopa, tak bych se možná i trefil. No i když, proto je terč, který stojí na místě, ten creeper by mi asi na místě nestál, no ale uvidíme. Ještě jsem to teda pořádně ani neskoušel po nich střílet, ale v budoucnosti bych samozřejmě chtěl. Tady bude knihovna. Abych si mohl nastudovat nějaký budovy. Samozřejmě to teda nejde, no ale třeba v 1.8 by mohlo. Vřele vám doporučuju tu 1.7, jak teď. Dneska by měla být. A to já ji teda ještě zatím nemám, jak vidíte. Ale měly by tam být pistony, který vám vřele doporučuju, protože už jsme je zkoušeli. A jsou na obrovské využití a prostě se nima ulehčíte hodně práce. To nějaký. A komentáře bych prosil, abyste mi psali na můj web. Link vám dám samozřejmě pod video. Můžete samozřejmě i do YouTube komentářů. No, to by bylo všechno. A na závěr bych chtěl teda vám dát tu otázečku a týká se teda ty brány, jak jsem říkal, abyste si zapamatovali. A chtěl bych po vás to, jestli někdo nezná nějaký mod, který tu bránu zavírá, tak kdo nějak něco takového zná, tak by mi mohl říct a já bych ho nechal vybrat, co bude v příštím díle. Samozřejmě, když mi nikdo neřeknete, neodpovíte na moji otázečku, tak nemůžu vydávat další díl. Díly bych chtěl vydávat obden, ale jestli nikdo nebude odpovídat na otázku, tak hold budu muset vydávat videa po pozdějším čase. Prostě o nějaký den později. To záleží jenom na vás. A to by bylo pro dnešek vše a já se s váma loučím.